Jmenuji se Petr Hlaváček a kandiduji v komunálních volbách za Spojené síly pro Prahu. Pro to obytné krásné město je potřeba podpořit železniční dopravu ve městě. A ta je vlastně dneska v určitých limitech, protože ty povrchové trasy jsou přeplněné. Proto je potřeba podpořit věc, která se jmenuje železniční spojení 2. A to je podzemní spojení mezi Smíchovským nádražím, Karlovým náměstím, hlavním nádražím, Bubny, anebo trasou železnice do Pardubic.